Byl to dobrák každým coulem. Nevypisoval šeky, platil hotově. Pak ale přichází někdo cizí. Kdo si zvenčí, kdo změní život Frederika Bankse a následně i celé poklidné městečko. Něco tu nesedělo. Člověk z něj měl divný pocit. To rozhodně. Crime and Investigation uvádí Vražedné město. Turtleford, Saskatchewan. Turtleford je malé poklidné městečko v okrese Mervin v kanadské vnitrozemské provincii Saskatchewan. Rozkládá se na silnici číslo 26 u křižovatky dálnic 3 a 300. Kdysi město platilo za centrum širší oblasti. První osadníci sem přišli v roce 1907 a už o rok později vznikl první větší shluk domů. A protože leží nedaleko Turtle River, tedy želví řeky, dostalo jméno Turtleford. V roce 1913 tu vzniká pošta. A když sem nakonec přichází i železnice z North Turtlefordu, ekonomický růst je zaručen. Dnes je to prosperující město s farmami i těžařským průmyslem, obklopené krásnými jezery a golfovými hřišti. Na to, že má jen 500 obyvatel, nabízí jeho centrum velmi pestrou škálu nejrůznějších služeb. Jeho kouzlo krásně symbolizuje městský maskot jménem Ernie, odhalený u příležitosti udělení statutu města v roce 1983. Želva z kovu a cementu vítá návštěvníky přímo vedle silnice číslo 26. Píše se rok 2003 a město vítá záhadného cizince, jakého tu zdejší obyvatelé ještě nikdy neviděli. Nepřijel jsem za vymoženostmi města nebo krásami okolní přírody. Hledá tu něco docela jiného. Je jako přízrak, který se skrývá v ústraní. A pokud ho někdo spatří, je to vždycky jen na letmý pohled. Člověk z ní měl divný pocit. Místní si říkají, co je zač, ale vždycky jen na chvíli a pak si zase hledí svého. Ve městě se zprvu nic nezmění. Je to uzavřená komunita. A jedním z jejich členů je výstřední 89letý Frederick Banks. Strýček Fred byl velmi společenský a ke všem přátelský. Obyvatelé ho měli rádi a on měl rád všechny lidi bez výjimky. Byl to dobrák každým coulem. S všemi se rád zastavil a dal do řeči. Miloval společnost jiných lidí. Fred žije sám a je, jak by se řeklo, excentrik. Má rád peníze a běžně u sebe nosí až 6 000 v hotovosti, většinou ve formě 100 dolarovek. Na mnoho z nich perem napsal iniciály FB. Podle mě ho banky zrovna nelákaly, takže měl hotovost uloženou na různých místech podobně a možná i jinde. Fred utrácel a nakupoval a všechno platil v hotovosti.
a vůbec nemělo smysl mu to rozmlouvat. Často se v souvislosti s maloměsty říká, jak se tam lidé cítí v bezpečí a že ani nemusí zamykat domy, protože si všichni důvěřují. A pak je najednou všechno jinak, když se stane něco násilného. Najednou všichni zamykají a bojí se, protože ten pocit bezpečí vyprchal. Bylo by velmi naivní si myslet, že některé zločiny jako vraždy se malým městům vyhýbají. Vztahy se mohou vyhrotit ve velkoměstě stejně jako na vesnici. A když jde o partnerské vztahy nebo prostě bližší mezilidské vztahy, všechno se může změnit a to v jedné vteřině. O pár týdnů dříve se Fred svěřuje bratrovi, že uložil 10 000 dolarů pod sedadlo svého Fordu Thunderbird. Jeho lásky číslo 2 hned po penězích. Měl 2 Fordy Thunderbird, kabriolet ze 660. a další model z roku 2000. Ta auta miloval a rád mi je předváděl, když jsem svážel odpadky. Bylo to pátek co pátek. Bylo to krásné auto a on se s ním rád každému chlubil. Kdykoliv jsme jeli na projížďku, rád na to šlápl a předváděl, co to auto dokáže. Jednou mi ukázal tajnou přihrádku v peněžence, kde měl tak vysokou hotovost, jakou jsem ještě nikdy neviděla. Nikdy nevypisoval šeky, měl hotovost. Tehdy se ještě používaly tisícovky a s nimi platil třeba za auta. A zatímco Fred Banks a další obyvatelé města žijí svůj každodenní život, záhadný nově příchozí cizinec se zdánlivě bez cíle potuluje po městě. V neděli popochází kolem kostela a také chodí do obchodu, kde ale nenavazuje žádné kontakty. Viděl jsem ho párkrát se procházet různě po městě. A šel jsem na policii. Říkám jim, že by si toho člověka měli prověřit, protože vypadá, že bude nějakým způsobem dělat problémy. srpna 2003. Fred žije svůj bezstarostný život a cizinci nevěnuje žádnou pozornost. To ale neplatí obráceně. Přemýšlím, kde by se ti dva mohli potkat. Pokud by Fred byl venku před domem, nebo pokud by šel na poštu, do obchodu, nebo tak podobně. To jsou místa, kde by se jejich cesty skřížily. Fred nevynechává příležitosti vystavovat své bohatství na veřejnosti. Záhadný cizinec zatím žije v anonymitě. Jsem si jistá, že tenhle člověk o Fredových penězích dobře věděl. Lidé na malém městě se často nebojí dělat věci, které by se ve větším městě neodvážili předvádět. Známé prostředí znamená zvýšený pocit svobody. Možná právě v této roli se Fred cítí nejlépe. Kdykoliv někoho potká na ulici, prohodí s ním pár přátelských slov. Po několika dnech zdánlivě bezcílného bloumání městem má záhadný muž na ono ráno plány. Fred nakonec míří domů. Místní jej naposledy vidí živého v 10 hodin dopoledne a nic jim nepřipadá zvláštní. Byl povídavý, i když nebyl zrovna na dlouhé návštěvy, ale vždycky něco řekl, třeba při sekání trávy před domem, nebo když se mu chodil měnit vodoměr. Byl to opravdu moc laskavý člověk.
Obyvatelé Turtlefordu věří, že jsou v bezpečí a nikdo není nevinnější než Fred Banks. Cizinec jej sleduje jako šelma kořist. Až je nakonec kořist zatlačena do kouta. Turtleford je přátelské městečko s farmami a těžařským průmyslem. Je sice malé, ale jeho obyvatelé jsou zvyklí na příchozí ze všech koutů, které sem láká golf a krásná příroda. Píše se rok 2003 a do města přijíždí záhadný cizinec. Zprvu si jej skoro nikdo nevšímá. Na okolí působí tajemně a nevyzpytatelně. Oblíbený místní obyvatel, 89letý Fred Banks, o něm nejdříve vůbec neví a už vůbec netuší, že s mužem přichází něco těžko představitelného a vysvětlitelného. V sobotu, 30. srpna 2003, místním dochází, že Fred nedělá to, na co je zvyklý. A když ani nezvedá telefon, rodina kontaktuje policii. Volali mu několikrát po sobě, ale pořád to nezvedal. Tak se začali bát. Tušili, že něco není tak, jak má být. Tělo Freda Bankse policie objeví v garáži o 11:30. V pátek jsme odjeli z města k jezeru v místním národním parku. Jeli jsme tam všichni, tedy celá rodina, kromě mojí sestry. Takže jsme tam tábořili a nic jsme netušili, dokud za námi nepřišli ze správy parku. Nemohli nás docela dlouho najít, protože jsme měli rádi odlehlejší tábořiště. Oznámili nám, že se nás moje sestra snaží kontaktovat. To bylo ještě předtím, než byly běžné mobilní telefony. Ale strážce parku měl satelitní telefon, tak jsme zavolali Ricky. Zemřít přirozenou smrtí v 89 je jedna věc, ale být v tomhle věku obětí vraždy je něco úplně jiného. Vicky nám řekla, že se něco stalo strýci Fredovi a že je mrtvý. Neřekla nám nic o vraždě, ale byla velice rozrušená. Fred byl v červenci hodně nemocný, ale o tom jsem nevěděla nic podrobnějšího, takže mě napadaly různé věci, které se mohly přihodit. Ale pravdu jsem vůbec neznala. Vraždu v Turtlefordu nečekal nikdo. Lidé chtěli vědět, co se stalo, jak se to stalo, proč. A především to, kdo mu to mohl udělat. Takové věci se šíří rychle. Co se děje? Zabili Freda. Stačí to říct jednomu člověku a ví to celé město. Policie je na místě činu. Nejdůležitější je zajistit stopy a důkazy, dokud to jde, protože ty mohou dát odpověď na otázku, jak oběť zemřela. Mohou se najít vzorky pachatelovi DNA. Dost možná bude na místě i vražedná zbraň. A musí se zdokumentovat poloha těla. Je spousta věcí, které musí technici na místě činu co nejrychleji zajistit, než dá koroner svolení k odvozu těla na pitvu. Fredův Ford je otevřený. Na zemi pod sedadlem řidiče jsou rozházené papíry a obálky a Fredova peněženka je nalezena prázdná. Když se po městě netajil s tím, že má peníze, nijak mi to starosti nedělalo, protože každý tu zná každého a lidé se neokrádají.
Zranění, která Fred Banks utrpěl na hlavě a v obličeji, jsou závažná a smrtelná. Nedaleko těla oběti leží velké kladivo a u boku pak multifunkční zavírací nůž. Policisté odesílají nalezené věci do policejní laboratoře, aby byly provedeny testy DNA. Mezitím se vyšetřovatelé připravují na prohlídku okolí. V případě závažného zločinu, jako je vražda, bez ohledu na to, jestli se udála na malém městě nebo v centru velkého, důkladná prohlídka okolí může hodně pomoci při zajištění zásadních důkazů pro vyšetřování. Takže pokud tu máme vraždu na malém městě, obyvatelé mají přehled o svých nejbližších sousedech, hlavně pokud jde o to, co se jim děje přes ulici nebo co se děje na druhé straně plotu. Všichni jsme byli v šoku. Policie dělala svoji práci a my jsme jen čekali na nějaké zprávy. Vůbec nic jsme nevěděli. Několik svědků policií potvrzuje, že v době před vraždou viděli ve městě podivného člověka, kterého nikdo nezná. Jeden z Fredových sousedů popisuje událost, kterou až do této chvíle nepovažoval za důležitou. Údajně se dal do řeči s mužem jménem Howard, který se zajímal o Fredovo auto. Až teď si místní naplno uvědomují, že je ve městě někdo cizí. Jedna obyvatelka, která chodila na bohoslužby do kostela naproti Fredovu domu, vypovídá, že počátkem srpna potkala neznámého štíhlého muže v mikině s kapucí přes hlavu, který vypadal zoufale, a ona si o něj dělala starosti. Muž sice nevypadá, že by si nedokázal pomoci sám, ale ona mu přesto píše na papírek své jméno a telefon, aby se jí ozval, kdyby něco potřeboval. Vyšetřovatel zaznamená mužův popis. Krátce po vraždě se s nově příchozím dostává do kontaktu i prodavač v obchodě. Ve středu 27. srpna prodává muži batoh, ale také si vzpomíná na něco podivného, co se stalo o pár dnů později. Vidí člověka podobného tomu, kterému prodal nový batoh, jak vyhazuje do kontejneru nějaký starý. Popis muže odpovídá tomu, co řekli ostatní svědci, kteří s ním přišli do styku. A do třetice se s ním setkala úřednice z banky, která o tomto setkání vypovídala na policii. O den později, ve čtvrtek 28. srpna, přichází k přepážce zákazník v mikině a žádá o rozměnění bankovek na menší. Úřednice mu řekla, že musí počkat, ale on místo toho odešel pryč. Policie sleduje jeho další kroky. Podle zaměstnankyně čerpací stanice si ve čtvrtek 28. srpna koupil jízdenku do North Battlefordu s odjezdem druhého dne ráno. Vyšetřovatelé potvrzují, že tento autobus dorazil do North Battlefordu 29. srpna v 11 dopoledne. Policisté mají solidní představu, jak muž vypadá. Žádají o pomoc další útvary, protože možný pachatel, který si říká Howard, je v pohybu. Muž, který si říká Howard, jakoby zametal stopy.
29. srpna asi v 11.15 přichází do zdejší banky klient, který ženě u přepážky předává svazek 100 dolarovek, ze kterých má odpočítat 4000 dolarů a ty vložit na účet. Jak ukazují záznamy z bezpečnostních kamer, na bankovkách je něco připsáno. srpna host s příjmením Sengster platí za pokoj v hotelu Beaver v North Battlefordu. Tamní žena později na policii vypovídá, že ve 2 odpoledne téhož dne si do hotelového baru zašla na drink. Když vychází do postraní uličky na cigaretu, vidí neznámého muže, jak vyhazuje do popelnice batoh. Volá na něj, že to nesmí dělat, že je to zakázáno. Muž proto vyhazuje jen něco, co měl v batohu. Potom jde k ní, předává jí prázdný batoh a odchází. Cizí muž se v noci potuluje kolem hotelu a znervozňuje majitele. Ti proto volají kanadskou horskou policii. Policie zadává popis do systému, do kterého mají přístup všechna oddělení v okolí, takže hlídky v ulicích a policejní oddělení v okolí vědí, koho mají hledat. Jakékoliv informace o zjištěném pohybu podezřelého muže se pak dostanou k policejnímu oddělení, které případ vyšetřuje. A to poté rozhoduje, s kým se o ně podělit a jak nejlépe využít své zdroje ve vyšetřování, aby byly odhaleny stopy, které jsou nutné k jeho zadržení. 2. září 2003 policisté konečně záhadného cizince zatýkají. Jak se ukazuje, jmenuje se Howard Sengster. Zatýkání proběhlo hladce, přinesli mi žádost o povolení vazby a já ji podepsal. Ještě během honu na podezřelého v policejní laboratoř pečlivě analyzuje zbraně nalezené na místě činu. Vzorek DNA odebraný z rukojeti kladiva poskytuje nejednoznačné výsledky. Ukazuje na 2 různé osoby. Podle výsledků se může jednat jak o Freda, tak Sengstra. Mezitím se obyvatele městečka srovnávají s Fredovou smrtí. Byl to pro mě šok. Fred bydlel v podstatě o ulici vedle. A přestože jsem věděla, že pachatel je pryč, pořád jsem ještě po skončení zasedání rady města měla problém chodit k autu za budovou, protože tam bývá tma. Věděla jsem, že nic nehrozí, ale i tak to pro mě bylo náročné. A náročné to bylo pro celé město. Nedokázali jsme pochopit, že by někdo mohl ublížit tak laskavému člověku. V kanadském městečku Turtleford je brutálně zavražděn skoro 90-letý Fred Banks. Policie jde po stopě neznámému tulákovi díky bankovkám, kterými platí a které na sobě mají připsané Banksovy iniciály. Pomáhají i očití svědkové, kteří viděli tohoto muže ve městě v době vraždy. Policie muže jménem Howard Sengster nakonec zatýká a zjišťuje, že má se zákonem bohaté zkušenosti. V roce 1995 byl zatčen a obviněn z bankovní loupeže ve městě New Glasgow v Novém Skotsku. Soud jej ale shledal nevinným z důvodu psychické poruchy. Po rozsudku se stěhuje do azylového domu zvaného Na půli cesty, kde 17-bodnými ranami zaútočí na majitele, který jako zázrakem tento vražedný útok přežije. Následkem toho je umístěn do psychiatrické léčebny na dobu neurčitou.
ale o 6 let později je propuštěn, když lékaři docházejí k závěru, že už nepředstavuje riziko pro společnost. V roce 2001 žije se svojí matkou v Piedmontu v provincii Quebec a dodržuje zákony. V té době také žádá o zrušení podmínky, kterého dosáhne, a proto je z pohledu zákona nevinen a úřady už nemohou monitorovat jeho pohyb. V případě, že někoho soud shledá nevinným z důvodu duševní poruchy, může být propuštěn z psychiatrické léčebny, ale musí splňovat podmínky. Musí dodržovat podmínky ambulantní léčby, brát léky, vyvarovat se alkoholu a drog a docházet do ambulance. A zrušení podmínky je schváleno v případě, že komise rozhodne, že dotyčný už nepředstavuje riziko pro společnost. Pokud prokáže schopnost běžného života, posudková komise mu zrušení podmínky povolí. A toto rozhodnutí se pak prověřuje každý rok. Je rok 2003, týden po nalezení těla Freda Bankse v jeho garáži. Policisté si jsou jisti, že mají správného člověka. Ale pokud se jim nepodaří prokázat důvodné podezření, mohl by skončit na svobodě. Obžaloba bude potřebovat co nejvíce jasných důkazů, má-li spravedlnost zvítězit. Fredův soused v Sengstrově poznává člověka, se kterým mluvil o Fredově autě. Jeho důležité svědectví potvrzuje, že podezřelý Sengstr byl ve městě. Další svědci pak pomáhají policii stanovit časovou osu jeho pohybu po městě, před vraždou i po ní. Svoji roli hraje i jeho pokus směnit Fredovi peníze, různé nákupy a placení za jízdenku na autobus. Soudní lékař určuje smrtelná zranění, která Fred Banks utrpěl, a mezitím experti analyzují stříkance krve na místě činu. Policejní expert na stříkance krve na místě činu zjišťuje, proč se krvavé skvrny nalézají na zdi, proč jsou na zemi a proč krev tekla po podlaze do toho či onoho směru. Analyzuje krvavé stopy a podle toho je schopen stanovit chronologii událostí spáchaného zločinu a také dokáže určit, co přesně oběť při vražedném útoku utrpěla. Kromě úderu do hlavy, ohledání těla potvrzuje 3bodná zranění, která má Fred na krku. Tento vysoce specializovaný expert může z toho, co vidí, odvodit i velké podrobnosti, jako například cílu úderu, úhly ran, druh zbraně, nebo i prvotní zranění způsobená touto zbraní v jedné části místnosti, kdy pak vrah tělo po spáchaném činu přemístil do jiné části místnosti. Tohle všechno lze zjistit z rozmístění a typu krvavých stop. Tyto speciální detaily potřebují policejní vyšetřovatelé znát, mají-li úspěšně vyřešit vraždu. S ohledem na Sengstrův rejstřík, očitá svědectví o jeho pohybu po městě i během útěku a důkazy z místa činu, případ vypadá jednoznačně. Jenže Sengstr v minulosti už jednou trestu za zločin unikl. Žalobce proto nařizuje psychologický posudek. Máme 2 typy psychologických posudků pachatelů. Posudek trestní odpovědnosti a posudek schopnosti stanout před soudem. V prvním případě jde o to zjistit, jestli v době spáchání trestného činu pachatel mohl být morálně odpovědný za své činy. Ve druhém případě zjišťujeme, jestli dotyčný chápe soudní proces.
Takže trestní odpovědnost je prostě jen trestní odpovědnost. Není to stanovení viny z pohledu zákona. Jen se tím říká, že pachatel v době spáchání činu nebyl trestně odpovědný. Je to v podstatě něco jako verdikt neviny. Tohle posuzujeme. Stane Sangster před soudem za vraždu Freda Banksa? Nebo se trestu vyhne? Idylická zemědělská oblast Kanady. To je poslední místo, kde by místní čekali brutální vraždu. Začíná soud s možným vrahem Freda Bankse, kterého policie našla ubitého v garáži. Obžaloba má jasno. Howard Sangster má bohatou trestní minulost, ale jeho rejstřík je vymazán poté, co absolvoval léčení v psychiatrické léčebně. Pokud by měl vyváznout i tentokrát, mohlo by to znamenat vážné riziko pro společnost. Ze všeho nejdříve je nutný psychologický posudek, jestli vůbec může stanout před soudem. Takže u něj bylo nařízeno posouzení duševního stavu pro trestní řízení. Jeho účelem je odpovědět na otázku, jestli obviněný vůbec může absolvovat soud a jestli chápe všechny procesní úkony, jestli rozumí obžalobě a rolím jednotlivých stran. Musí vědět, co dělá jeho obhájce, co dělá soudce a co dělá žalobce, co se dělo během vyšetřování jeho trestného činu. Pokud ale posudek říká, že obviněný toto nesplňuje, neznamená to, že vyvázne bez trestu, hlavně v případě závažných zločinů. Místo vězení putuje do detence až do doby, kdy je způsobilý, což zahrnuje stanovení diagnózy a nasazení léku. Posudek potvrzuje, že Sangster je způsobilý stanout před soudem. Byla jsem při procesu se Sangstrem svědek obžaloby. Když jsem vešla do soudní síně a podívala se na něj, připadal mi jako úplně jiný člověk. Téměř jsem nebyla schopná ho poznat. Bylo to pro mě velice náročné, ale pro Freda jsem to musela podstoupit. Nikdy do té doby jsem u soudu nesvědčila. Všechno, co se tehdy stalo, se mi tam najednou vrátilo. Člověk si všechny svoje pocity prožije znovu a není na to nijak připraven. Je to docela rána. Sangster je původně obviněn z vraždy prvního stupně. Následně je ale čin překvalifikován na vraždu druhého stupně. Obžaloba předkládá porotě všechna fakta případu a vysvětluje věcné důkazy spáchaného zločinu. Nález těla s masivními zraněními na hlavě, v obličeji a na krku. Fredův veterán Thunderbird otevřený do kořán. Po místnosti rozházené papíry a peněženka jindy napěchovaná penězi leží na podlaze prázdná. Do toho zakrvácené kladivo. Soudní lékař při procesu proti Sangstrovi vypovídá, že rány do hlavy způsobil rovný ostrý nástroj. Smrt podle něj nastala rychle v důsledku těžkého poranění mozku. Předpokládá, že smrtícím nástrojem může být zakrvácené kladivo. Policejní expert na krvavé skvrny vypovídá, že skvrny nalezené na místě činu mohou být stříkance způsobené údery kladivem. Sangster podle svědků vypadá jako člověk, který se krátce před vraždou vyskytoval ve městě. Jednotlivá svědectví do sebe přesně zapadají. Četní svědkové Howarda Sangstra poznávají a popisy jeho vzhledu si jsou podobné. Viděli asi
40-letého muže, štíhlého, zanedbaného a neoholeného, který byl oblečen ve tmavé a trochu potrhané mikině s kapucí. Experti analyzují 39 bankovek, které byly uloženy na účet, a 4 bankovky použité na nákup jízdenky na autobus. A na všech, kromě jedné, jsou inkoustem připsaná písmena. A na všech, kromě 9, jsou iniciály FB, kterými oběť své bankovky běžně označovala. Policie také našla batoh se Sengstrovým oblečením na toaletách v North Battlefordu. I to poslala na testy DNA současně s dalšími nalezenými věcmi. Lékařka, co by civilní zaměstnanec policie, vypovídá o výsledcích laboratorních testů u zajištěných vzorků DNA. DNA je jednoznačná. Není možné nalézt absolutní shodu u různých osob. Z vašeho souseda může být v mžiku podezřelý, protože DNA je jedinečná biologická informace. A pokud máte vzorek z místa činu, shoda ve vzorcích je klíčem k případu, který vede k usvědčení pachatele. Jedná se o zásadní důkaz. Vzorek DNA z věcí nalezených na skládce v North Battlefordu odpovídá Sengstrovi. Pravděpodobnost shody se vzorkem jiného Kanaďana by byla 1:14 bilionům. Stejně tak vzorek DNA z rukojeti kladiva ukazuje na 2 osoby. Expertka na testování DNA potvrzuje, že odebrané vzorky odpovídají Fredovi Banksovi a Sengstrovi. Pokud by snad mělo jít o náhodnou shodu s profily jiných mužů, šlo by o pravděpodobnost 1:1,6 bilionu u Bankse a 1:1,4 bilionu v případě Sengstra. Ve své závěrečné řeči žalobkyně popisuje okolnosti a dobu Banksovy smrti a důležité informace popisující identitu vraha. Podle obžaloby mělo jít o loupež s tragickým koncem. Sengstr měl příležitost a motiv. Odpovídá popisu a zapadá do Banksovy tendence chlubit se hotovými penězi, které nosil u sebe. Vše potvrzuje Sengstrovo jednání po vraždě. Porota shledává Sengstra vinným z vraždy druhého stupně. Je odsouzen na 10 let bez možnosti předčasného propuštění. Obhájci se ale odvolávají s odkazem na to, že žalobce ve své závěrečné řeči zmínil důkazy z analýz DNA, které nezazněly během procesu, což je důvod k prohlášení řízení za zmatečné. Sengstr tak žádá o obnovu řízení. Každý odsouzený má právo se odvolat proti rozsudku. V závažných případech, jako je právě vražda, by se odvoláním zabýval nejvyšší soud pro danou provincii a podle vývoje situace pak kanadský nejvyšší soud. Ale přestože právo na odvolání má každý, jeho úspěch závisí na splnění velmi přísných podmínek podle trestního práva i zvykového práva. Pokud se odsouzený odvolá, musí v odvolání poukázat na chybu ze strany soudce nebo na faktickou procesní chybu, což je něco, co se velmi těžko argumentuje. Kromě toho se těžko odvolává proti rozsudku, kde rozhodovala porota. Tam odvolání může být úspěšné jen tehdy, pokud se prokáže, že soudce porotu chybně poučil. Je možné, že Sengstr vyvázne i tentokrát.
odvolací soud potvrzuje, že ve snaze vysvětlit odborné svědectví znalce v oboru DNA se žalobce pustil do technické debaty a vysvětlování nad rámec připuštěných důkazů. Soud ale rozhoduje, že toto počínání nepředstavuje porušení zásady spravedlivého procesu a že plynulo z instrukcí soudkyně. Žalobce zašel příliš daleko, ale svými výroky žádným způsobem neovlivnil rozhodování poroty. Odvolání je proto zamítnuto. Oběť Sengstrova útoku, která jeho vražedné napadení přežila, a Banks, který bohužel to štěstí neměl, se tak dočkali spravedlnosti a veřejnost se už nemusí Sengstra obávat. Když si vzpomenu na Freda, tak se mi vybaví to, jak miloval svoji rodinu, svoje auta a peníze. Byl oblíbeným členem naší komunity, kde ho každý znal. A myslím na to, jak krásně se smál. Od chvíle, kdy mu do života vstoupil Howard Sengster, městečko Turtleford už nevítá cizince jako dřív. Kdykoliv vidíme někoho cizího na ulici, říkáme si, co je zač? Za posledních pár let se přistěhovali nějací noví lidé a pokaždé se to setkalo s reakcí typu, co je zač? Kde pracuje? Všichni tak uvažují a dnes je to tak, že polovinu lidí pracujících ve městě už ani neznám. Po Sengstrovi ve městě zůstala atmosféra strachu jako neblahé dědictví. Ale jak město roste, jeho obyvatelé rostou s ním, umějí se o to více semknout a dávat pozor jeden na druhého.